Ahoj děti, Matýskovu matematiku, pátý díl, počítání dosta, zakončíme stranou 64. Začneme prvním cvičením, ale před prvním cvičením vidím nějaký chytrý rámeček s větou a ještě pergamen, kde se něco vysvětluje. Takže my si to objasníme tady v té animaci. No a co se nám tady ukáže nejdříve? Úsečka AB... No a přišlo i pravítko. Teď ta chytrá věta. Při měření délky úsečky přiložíme nulu na pravítku k jednomu krajnímu bodu úsečky. Přiložíme nulu na pravítku. No tak teď jsme nepřiložili nulu. Nějakou, no. Teď jsme přiložili jedničku. Ne, nulu tam musíme přiložit. Tohle je také špatně. Hmm, ke krajnímu bodu kraj pravítka také špatně. Nulu tam musíme přiložit ke krajnímu bodu. Ano, takhle je to správně. Nula přiložená ke krajnímu bodu úsečky AB, v našem případě k bodu A. No a tady, když se podívám k druhému krajnímu bodu, tam je čtyřka, to znamená, že délka této úsečky AB jsou 4 cm. Takže co si budeme pamatovat? přiměření délky úsečky přiložíme nulu na pravítku k jednomu krajnímu bodu úsečky. Takhle to bude vypadat. No a vy si to pravděpodobně vyzkoušíte v prvním cvičení. Takže prosím, přerušte video a samostatně vyřešte toto cvičení. Máte? Výborně, tak teď je řada na mě. Zadání. Rozhodní, zda je délka úsečky 3 cm. Správnou možnost označ křížkem. Takže délka úsečky AB, jestli je dobře změřena. No jo, jenže tady není vůbec, tam je kraj pravítka přiložen, tak to vůbec ne. Takže tady úsečka AB neměří 3 cm. Úsečka CD. No, ke krajnímu bodu ale přiložíme nulu, ne jedničku. Když jsou tady 3 cm, ale tohle nejsou 3 cm, to jsou 2 cm. Takže ne, ani úsečka CD neměří 3 cm. Úsečka EF. Ke krajnímu bodu přiložíme nulu. Tak to tady splňuje. Proto se můžu podívat k druhému krajnímu bodu. Tam je trojka, takže fajn. Úsečka EF měří 3 cm. Tady označuji. Ano, kontroluji. Výborně, je to tak. Takže co si budete pamatovat? že přiměření délky úsečky přiložíme nulu na pravítku k jednomu krajnímu bodu úsečky.